Já mám problém, já potřebuju pomoct. Vám tu asi lidé o sebe rozprávají kadějaké věci, však? Můžete říkat cokoliv, naprosto svobodně a bez autocenzury. Počkejte, myslíte, že jsem to udělal schválně? Myslím, že něco hluboko ve vás chtělo skoncovat se životem, jaký jste ved. Vy jste člověk, který mi otvoreně hovorí, že moja kariéra může každou chvíli skončit. Ale já nemám nič, iba moju kariéru, Marku. Tváříte se, jak nám chcete pomoct a přitom vám na nás vůbec nezáleží. Ale já už mu to chci říct. Vraťte mi zpátky mýho manžela. Je mi úplně jedno, jak to uděláte, ale vraťte mi ho zpátky. Já mám strach. HBO Go na měsíc zdarma.